Dámy a pánové, naši na než... zdraví. Jo, tak na zdraví. Tak pojď. Tebe se klepou ruce. Já to, pro... Já to propálím takhle. <laughs> Ale to bude, to bude dobrý. Za chvilku začnou takový fleky ještě jako, že se začnu stydět za svý odpovědi. To je, to je velký proces tohleto. <laughs> Dámy a pánové, bude to zábava dneska. Dnešním hostem na Standa Show je Martin Mikiska alias Lord Mikinský. Ahoj. Čau, Stando. Autor pořadu Mikířova úžasná půjď internetem. Děkuji moc za pozvání. Jak by si popsal ten tvůj pořad třeba jednou větou člověku, který ho nezná vůbec? Uh, je to takový avantgardní, špatný green screen a my tomu říkáme infotainment, že to je vlastně, že tě to jako nějakým způsobem informuje a i pobaví, ale Myslím si, že to jako moc nejde popsat slovama tak nějak, aby si pod tím člověk představil to, co opravdu to je. No. Takže něco podobného, co dělá kovy. Jo, jo. <laughs> <laughs> jo, no, akorát je uh, akorát to kratší. Jo. No dobře, tak my si pustíme krátkou ukázku, co tady přechystal, nejen to, tak se jdeme na to podívat. Narodil jsem se jako Vačice, ale postupně jsem se vypracoval až do této podoby. Kdo tam? Tady je kovy kdo? COVID 19 ty Magore. Znáte takový ten příjemný pocit, když vám velké množství lidí lajkuje váš výtvor? Také ne. Cože? Všechno, co se píše v médiích, není pravda? Hmm, ano, to je veliká pravda. Vydejte se na Mikýřovou úžasnou pouť. Internetem. Wow. <laughs> Takže... takhle nějak, jako, myslím si, že lidé, kteří ten pořád neznají a viděli teď tu ukázku, tak neví o moc víc než před tou ukázkou. To je pravda. <laughs> to je pravda, je potřeba se kouknout tak minimálně na čtyři jako epizody, aby, aby potom měl člověk plný obrázek o tom, co může čekat tam. Já když se na to podívám, tak první, co mě napadá, tak je takový to, uh, taková blbost, že jo. Ale kolik práce s těmi, víte? <laughs> mi hodně lidí. No. Já jsem taky jako strašně překvapený, vlastně, kolik je jako s každou epizodou práce na to, na to jaká je to blbost. No, vlastně. Ale jako strašně mě to baví. Ale... No to má. To jsou vlastně reakční věci, ty reaguješ na různé kauzy, které jsou na internetu a tak. a tak dále. Má to kolik? Čtyři minuty, pět minut? Většinou kolem, kolem čtyř až šesti minut. A jak dlouho to stříháš se všema těma efekty? Celý týden jako komplet. 24 lomeno 7. No jako, já říkám, nebo nejvíc podle mě mám odsezeno, jako já osobně na epizodě třeba 70 hodin, jako během hmm. toho týdne, že prostě fakt jsem seděl prostě celý dny nad tím, a, ale první dva dny píšu scénář. Jasně. Pondělí, úterý. Jak bojuješ s, řekněme, přehnaným puntičkářstvím? Moc ne právě, a to je, to je jedna z věcí, proč tenhle ten pořád vlastně miluju, proč je to úplně jako, proč mě to hrozně sedí, protože vždycky jako mám v hlavě nějakou představu a tady v tom pořadu ji můžu dotáhnout jenom do takového momentu, abych si řekl, jo, tak třeba kdybych na tom pracoval ještě třeba 40 hodin, tak by to bylo dobrý, že jo, ale jako nějakým způsobem vybuduju něco, co jsem jako měl, měl v hlavě, ale nemusí to být perfektní a jako všichni to odpustějí, protože ten formát je prostě takovejhle jako zběsilej. A se tě taky drží zkrátka termín odevzdání. Taky no, taky já. Vždycky mám jako grandiozní představu a potom v polovině týdne uh, s panikařem a už jenom prostě jedu tak, aby to bylo. No. Um, tvoje epizody vychází každou neděli bez výjimky. Bez výjimky. Prostě. No už, už je to trošku tradiční, jako mít pondělí a uh, vlastně dnešní, nebo teda včerejší epizoda, tak uh, ještě není venku. ale bude co nejdřív. Teďka už se na tom pracuje. – Jako každou minutu Každou minutu, no. Já mám na to nastavený budíky a občas teda v neděli to odkládám trošku. – Je třeba říct, že ty tenhle ten pořad natáčíš pro internetovou televizi MOL.cz, takže pokud... – MOL.tv. – MOL.tv. – Tak. – Já dávám pozor ještě. – Častá chyba. Takže pokud se chcete podívat, tak si naklikejte MOL.tv a tam si to najdete. Tak. A mě by zajímalo, jak, kdy, kdy předtím, než začneš natáčet, tak máš jasno o tom, co zrovna budeš točit, na jaký téma budeš točit? No, tak já píšu první dva dny scénář, takže k tomu jako předchází nějaký, nějaká taková jako konzultace prostě s lidmi, že se lidi ptám, co třeba si mysleli, že by bylo dobrý téma. Máme i vlastně facebookovou skupinu, takovou komunitní, úžasná pout internetem, kam lidi mi postují různé věci, o kterých by chtěli, aby se udělala epizoda. A to já si tak jako protřizuju a potom prostě se bavím s lidma, jak bychom mohli jako vystavit tu epizodu, ale většinou většinou jako ta konkrétní představa přichází až jako hrozně pozdě v tom, v tom, procesu, že prostě se pustíme do něčeho a, a, potom prostě to musí v něco vykrystalizovat, v nějakou jako ro rozkvést prostě v nějakou růžino, ale, ale, to, jak vypadá jako dnešní epizoda, tak jsem hodně pře... A? Výborně, tak... <laughs> Pozor, Zavostří se to? Ne. Nezavostří? Ne. -e. Aha, tak a je to vidět tady? No, nevím. Blbě, co asi? Epizoda je venku. Jo, Epizoda takhle. je venku. Jo. Takže kdo čekal na včerejší epizodu, tak by měla být venku. Uh, jestli není, tak bude uh, co nejdřív. A, a teď jsem se úplně zamotal a nevím vůbec, o čem jsem mluvil. O tom, že... Jsem překvapený vlastně, jak to, jak se vyrobila tato epizoda, že jako hmm. jsme měli nějakou představu o tom vizuálu a Vždycky to jako záleží na tom, jaký, uh, jaký ty stokové věci najdem, že jo? protože já, já využívám... Stokové věci. No já, já, využívám vlastně, ono se to jmenuje, že jo, stock banka, je to jako kontentová banka, prostě kde jsou fotky, videa, různý grafické templatey, různý, já nevím, stokový jako videa a z toho prostě berem různé věci, protože si to nechceme jako stahovat z Google nebo tak, aby to bylo, uh, aby to bylo legální a, Rozumím. a pak to upravujem a uh, Vždycky to ono, vždycky ta epizoda je vlastně utvářena jako hodně tím, co najdem. Stává se ti někdy, protože to vím, že spousta jako kreativních tvůrců to mají, že třeba si to naplánuješ, naši scénář, natočíš si to. Pak to stříháš a podíváš se na a řekneš si ty kráso, napadne ti nějaký fór. Říkáš si to by jo. ještě bylo dobrý. Jo. A vezmeš kameru a začneš dotáčet prostě o půlnoci, půl nebo půl dne před vydáním a ještě tam dotáčíš nějaký fór. Já, no, já většinou nemám ten luxus toho, že bych to jako mohl dodělat, ale napadá mě hodně fóru a říkám si, Ježíš Maria, to kdybych udělal, tak to by bylo geniální. Ale jako občas, občas, tam dotočím nějaký voiceover nebo něco, že to něčím jako zachráním. Co, uh, co jako, Přesně. <laughs> <laughs> ale uh, moc si tohle to jako nemůžu dovolit, protože toho času v tom týdnu moc není a, není tam moc těch voken, kam bych se mohl vejít jako s, tím něco do té epizody doplnit ještě, no. jako spíš odsekávám části, spíš většinou napíšu jako moc dlouhý scénář a potom odsekávám jednotlivé části z té epizody, abych, abych se vešel do toho týdne. Řekni mi, proč si se vydal tou cestou, s tímhle s formátem cestou jít do mallu a dělat to pro internetovou televizi a nejít třeba na YouTube nebo na nějakou jinou platformu. Kdyby no, si to dělal vlastně sám. Já tuhle tu konverzaci mám docela často s lidmi, nebo je to, je to taková jako běžná otázka. Vlastně. a já si myslím, že je to, nebo jsem o tom přesvědčený, že to je prostě pro mě výhodný, že jsem, že jsem na molu, protože za prvý tam jsou lidi, o kterých se jako můžu opřít, se kterými můžu prostě tohle konzultovat. A za druhý ten formát balancuje trošku na hraně toho, že si myslím, že by ani třeba nemusel být jako monetizovatelný na YouTube a zároveň je to krátký formát, takže by se mu tam jako nemuselo dařit prostě zase tak dobře. Takže já vlastně teďka jako můžu se plně soustředit jenom na ten content, nemusím řešit prostě věci okolo, nemusím vlastně platit nikoho, že jo, prostě nějaký jako pomocní editory, můžu prostě se fakt jenom soustředit na to, co mě baví a mít jako kolem sebe lidi, který mi pomáhají a, a jsem za to rád a myslím si, že to, je jako, že to je pro mě ta správná cesta. To je strašně zajímavý tohle z toho, protože kdysi dávno tak se říkalo, že ten YouTube je ta svobodná cesta. Mm. Vlastně to, to, ta největší svoboda tak je na YouTube nebo na těch platformách. A vlastně teďka časem se ukazuje, že ty, abys měl svobodu, tak vlastně pro tebe lepší na ten YouTube. No, já, nevím, se, já, se, nevím, můžu ne? soustředit na ten, já se můžu soustředit vyloženě na to dělání těch animací a toho, co mě baví. No. Mm -hmm. To mi přijde dobrý. A zároveň uh, my teda jako samozřejmě ty epizody dáváme se uh, týdenním spožděním na YouTube, že vlastně se jako nejdřív uh, odpremiéruje na, na Mol TV a potom po třech týdnech se vydá i jako na YouTube, takže teďka na YouTube se taky jako tvoří nějaká komunita. Uh, toho úžasný pouti internetem, která, která teďka tam má asi nějakých 20 tisíc, ale takže vlastně se jako nepřipravujeme o nějakou, ten virální potenciál YouTube, ale zároveň to, zároveň jako mám ty výhody u Moldý všechny tyhle Doplňujete vlastně se tím YouTubem trošku tu sledovanost, používáte to jako sociální sítě, řekněme. Přesně, přesně. Ale která tvoje epizoda z těch odvysílaných, kolik jich máš, těch epizod teďka? Třináct. Z těch třinácti odvysílaných, tak byla nejsledovanější? Já si myslím, že Kazma. A je to, je to vložené. No. <laughs> já já to taky vůbec, ne, já vůbec nevím. <laughs> ne, je, to, je, to, je to určitě to, že že prostě ty jména táhnou. No. Jakože na to, že prostě na kazmu kliknou i lidi, který, který jako nezajímá úplně ten můj obsah, ale vidějí viděj tam prostě kazmu, tak na to kliknou. No. Je to tak. A je to dobře nebo špatně? No já... Těžko říct, no. Jako... Nebo respektive já, já, vždycky je nějaký téma, nějaká taková osobnost, třeba Kazma, Kazma jako zatím si úplně jako na, na 100% nestojím, že, že jsem to udělal jako dobře tu epizodu, respektive já jsem měl trošku s Kazmou jako jiný plán, já jsem chtěl udělat epizodu o uh, nový epizodě One Man Show, ale potom jsme to udělali jako takovou historii prostě Kazmy, protože on, on vydal že ho, takovou tu epizodu, která... Uh, která byla jako schrnutí těch, těch, projektů, který mu nevyšly. Že jo? A tam jako já jsem neviděl úplně nějaký jako komediální potenciál, tak jsem to udělal prostě na, jako na tu historii. A právě tam je přesně takový ten moment, kdy, kdy lidi potom třeba říkají, no, ty se jako snažíš přeživit na jeho méně a tak, že jo. A, Cože? No, že, no, že, ne, jako že uh, vždycky se najde někdo i třeba jako starým, tohle to bylo, že jsem vydal že jo, epizodu o a lidi říkají, no, ty se snažíš jako přiživit na velký méně a tak. Ale já to vnímám tak, že nebo u vlastně jako Kazmy teda je to výjimka, ale u všech ostatních právě men mám pocit, že jako ta zpráva, která tam byla, tak uh, byla jako hodnotná, že jsem se k tomu chtěl vyjádřit, prostě ze svého pohledu a třeba třeba mi to přišlo i jako nějaký pohled, který úplně v minulosti jako nebyl, uh, hmm. nebyl zmíněný. Takže jako uh, mě přijde, mi přijde jako objektivní, že se vlastně k tomu chci vyjádřit. A I u toho Kazmy, kterého jsem viděl z toho okolností, tak mi se to moc líbilo, protože, jak říkáš, ty si tam zhrnul tu jeho historii Je. a... Vlastně si upozornil na věci, o kterých se moc nemluví, jako že třeba Kazma to umí s tím bulvárem a to je vlastně jeho. No jasně, no, to je pravda. Velká věc, díky které je tak úspěšný. To je, to je pravda, no, že prostě pokud člověk, jako pokud tvůrce není v bulváru, tak, tak prostě se nedostane do širokého povědomí. No. A co s tím uděláme? Musíme udělat nějakou kauzu pořádnou, musíme se tady zmlátit a potom. Musí. Potom s tím vyjít na povrch, že to, že to tak nebylo. No. Ne, musím ti položit otázku nějakou, která tě naštve. A, ty... jo, a já potom vyjedu tady přilezu. Stola, <laughs> A nebo ještě funguje uh, taková ta cancel culture, jak se říká, že bys odešel naštvaně ze studia. No to by u mě asi ne to, to by u mě asi jako nebouchlo, ne? Jako, že, že, nejsem, je, no. že, nejsem, taková jako hvězda, aby, aby to udělalo ten boom toho, že jako mikí, mikíř odešel, víš že Bulvár by psal, Mikýř odešel od standy. Jo, hm, to je pravda. Se nedokážu představit zatím. No, okay. a ještě to má jednu nevýhodu, já tu nemám klopový bezdrátový mikrofony. Tak, Takže, pane, pak by... to <laughs> <nedáváží>. <laughs> Jasně, no, chápu. Je pravda, no. Což uh, jsou vždycky nejlepší rozhovory. Ale Kazma ostatně tady tohle odcházení z těch rozhovorů tak aplikoval taky, že jo? V těch svých něco bylo pár osobností, co mu odešly, a nevím, do jaké míry to bylo některý domluvený a některý byly real. I když Kazma říkal, že to bylo real všechno, pochopitelně. No jasně. Mně to přišlo. No vidíš, nad tím jsem se ani nezamyslel, že by to vlastně takhle mohlo být a dávalo by to smysl ale mně to přišlo docela jako, nebo minimálně to byly jako dobrý herecký výkony. <laughs> Co říkáš na ten nový projekt Kazmův Zakopané auto? Já to, já to moc nechci hodnotit, dokud to nebude celý jako venku. Mně se, mně se moc uh, u tohohle z toho projektu právě nelíbí to, že to vyjde a přesně jako všichni na to začnou reagovat a všichni začnou říkat, no prostě tohle je špatně a tak. A a přesně, jak je to ukazme, že, že to, že, že pravděpodobně se jako pod pokličkou skrývá víc, než, než co je teďka jako na, na, povrchu vidět. Takže to, takže se zdržuju od toho, abych, abych něco komentoval, jako dokud, dokud není prostě cel, jako celý ten obrázek venku. Poslal si sms -ku? Neposla, neposlal, ne. No. neplánuju hledat, teda jsem, jsem docela zaměstnaný, zaměstnaný těma epizodama, takže já tedy, budu no, kompu. Já teda se přiznám, že jo. Poslal jsi. No, dokonce dvě. Ježišmarja. No, já jsem si řekl, uh, to je zajímavý vlastně, jak to funguje. No. Uh, já to auto taky hledat nebudu, ale chci být u toho. Chceš prostě být součástí téhle historie. Jo. Ano, jako zajímá mě to, jak se to bude vyvíjet. Respektuju, to je dobrý. Jo, to, to podporuju. <laughs> <laughs> to, je, to je dobrý názor. Uh, jaká je věc, uh, co jsi po, v poslední době viděl na českém internetu, uh, která je ti přišla jako zajímavá? A myslím, poslední věc třeba v intervalu hodin nebo dní. Napadá ti něco? Ty máš na začátku svého pořadu říkáš, že je to úžasná pouť internetem, no. tak uh, mě prostě zajímá, co k té pouti ještě patří. Třeba znovu co sleduju na internetu, víš? Třeba. Ale je, kolik ještě těch mene. budíků ještě budeš mít? No, uh, ty blaho, já se asi na to nedokážu odpovědět, nebo respektive mě teďka jako nic tolik nenapadá. Já jsem začal sledovat trošku víc vlastně celou jako tu českou YouTube scénu. Obecně, nebo respektive dělám docela jako velký research ke každý epizodě, jako na každou tu osobnost. A tím, že teďka jako jsem trošku tak jako na scéně, tak, tak jsem začal poznávat jednotlivý ty tvůrce prostě, nebo respektive začal jsem se na ně dívat, jako, abych, abych věděl, jak ten YouTube trošku funguje, protože jsem to uh, tohle z toho vůbec netušil. A co na to říkáš? Je... Že mi to v pohodě, že mi to jako do, dobrá komunita, nebo respektive možná jsem nenarazil na, na jako nějaký šílený věci, které se jako dějí na YouTube, ale k většině jako hrozným věcem, co tam dějí, tak už jsem se vyjádřil. No. jako... Největší problém na YouTube mám asi jako fakt s Markusem a starým. No. to Tohle jsou jako dva lidi, který to, který. a, a, a teda, no. že jako obecně prostě to, tohle to takové jako kopírování toho kontentu mně přijde jako amorální. A vždyť ty se taky vykradl formát. Povídej. No, zahraničí. Který? Ne, který? <laughs> no tak já to otočím. Kdo ti byl inspirací tak. při tom, když jsi no, svůj formát dělal? On je to podle mě zajímavý příběh, protože jako já samozřejmě, já jsem vyrozdil na ty Menery jsem show a potom jsem ještě koukal na Internet Historiana. Internet, jako samozřejmě asi nejvíc se blížím tomu Internet Historianovi, jakoby tím, tou tvorbou kontentu, ale nepřijde mi to, dneska mi to teda nepřijde vůbec jako podobný, nebo respektive... Uh, se to jako je, ta, je, tam jako z, hodně vidět ta inspirace, ale, ale nepřijde mi to, že, že, by to bylo jako jedna ku jedný, nebo respektive vykrádání vtipů, nebo prostě něco takového, že se mm. jako snažím fakt to držet uh, v jiný rovině, prostě než, než uh, to tvoří tyhle si zahraniční kanály a tenhle ten formát, že jo, už je to, už jako, já nevím, třeba Monty Python dělal prostě takovýhle jako koláže, že to dělali z papíru a tak, že Takže To je jako... pravda, no. Ale tak to by ti možná Fizi taky řekl, že už tady před 20 lety byly ty letabís. No počkej, já vím, ale tak když, kopí... <laughs> když třeba kopíruješ jako ty, když kopíruješ vyloženě náhledovky a prostě jako děláš ten content jako jo, tak jedný, jedný, tak že víš co, že máš jako 20 stejných náhledovek a ať uděláš úplně ten samý projekt a nedáš tam prostě jakoukoliv vlastní, jako vlastní invenci. Mně to přijde jako no. Že prostě, podle mě jako kdokoliv, kdo v životě psal nějaký scénář a vymýšlel vlastní vtipy, tak to tak o, ví, že by asi nebyl rád, kdyby někdo vzal tu jeho práci, na kterou jako strávil nějaký ten čas hmm. a potom prostě jenom udělal, jako, jenom to přeložil třeba, nebo prostě udělal to jako v nějaký úplně maličký iteraci, prostě jiný, jako, takže. A to je to, co ti na fyzim vadí? Jako to, že kopíruje? To je jediná věc? Ne, tak já, já jsem se k tomu jako vyjádřil k těm dalším věcem, že, že se mi nelíbí úplně, že, že prostě ona je to s těma dětma, že jo, taková jako psychologická hra, jak je nalákat, že ho, jako na ten, na ten jeho content a tak a v momentě, kdy tam máš prostě v náhledovce peníze nebo hraješ o 10 tisíc, tak li, jako děti to vidějí a říkají si, ty blaho 10 tisíc, no tak to je ostrý, že ho, hraju o 10 tisíc na schovku, ty ho, já bych chtěl hrát o 10 tisíc na schovku prostě a přijde je to takový, jako že všichni dospělí to vidějí, že to je hloupý, jako, ale, ale nikdo reálně prostě se k tomu jako nevyjadřuje nějak tak, aby fyzi ho tohle zastavilo, že a, a, děje se to jako v zahraničí, děje se to tady,

je prostě otravný jako a, když to vidím, tak, tak jsem se to takový unavený a říkám no si, máš to zapotřebí, ale jako samozřejmě má to zapotřebí, že vo, protože on si teďka utírá prostě zadek jako pětitisícovka a je úplně <laughs> <laughs> vysvátej prostě a já tady můžu být naštvaný, jak chci prostě, ale, ale on je úplně v pohodě, že jo. No a hele, kdybych trošku ale kriticky měl říct, tak co je špatného na tom, že někdo dělá obsah pro děcka vyloženě? Jako on i ne, to, to já, proti tomu nemám jako vůbec nic. Von, uh, třeba prostě, já třeba opravdu jako neironicky zbožňuju z té Fyziků, jestli, jestli víš, do to je. Zase tak se v tom. To, ty jsi větší fanoušek fyziků. No ne, protože já tak jako... já dělám research, že jo samozřejmě, jo, já jsem jako s tím s tím kontentem strávil x hodin, jo, jejich, ale je tam prostě, uh, jestli jsi jestli viděl nějaký moje epizody nebo epizodu o Fyzim, tak, mm. tak právě tam jako humy, kterýho já tam několikrát prostě stavím na pedestálu, protože to je člověk, který opravdu jako mně přijde, že umí udělat takovou jako nejlepší show pro děti z té celý krů a prostě je to jako, jako rizí člověk prostě a, a fakt bych mu věřil jako, že by mohl prostě převzít klidně jako uh, pochodeň po Michalovi z Kouzelní školky, víš co, a prostě dělat něco <laughs> takového a opravdu jako s čirý radosti pro to, aby tvořil content pro děti, ale, ale přijde mi, že jako zbytek uh, zbytek týkrů tam není kvůli tomu, že jako by chtěli tvořit content pro děti, ale prostě, protože je to snadný a protože jako děti jsou lehce manipulovatelné, No. Mm -hmm. No, má dospělý někdy taky. Já se přiznám, že jsem na Fizim jednou zadřel, když jsem se vrátil z nějaký hospody ve čtyři ráno domů. <laughs> ono se u toho dobře usíná, teda musím uznat. Jako... Já a trošku ještě jako společenský unaven jsem tam dlabal to KFC, že jo? <laughs> a u toho jsem koukal na to, jak hrají schovku. No, a vlastně jsem si říkal, hm, dobrý já, jsem, já jsem, já, jsem, poprvé viděl taky schovku, musím říct, a byl jsem z toho jako... Byl jsem z toho extrémně pobavený, teda šokovaný, ale potom to, potom jsem jako začal objevovat víc a víc toho kontentu. A prostě Vždycky vidíš nějaký takový jako úspěšný kanál a říkáš si, jak, k jak, jak tomu úspěchu jako došli, začneš to nějak, jako, jak, nějakým způsobem analyzovat a říkáš si prostě, jako proč zrovna, zrovna oni, prostě jestli tady není někdo lepší, kdo by to dělal jako trošku morálně. Jic, no. A proč zrovna oni? Jaká je tvoje hypotéza? No protože jako za prvý teda oni jsou dobrý, že uh, fakt mají tu vůli ze sebe lifrovat neuvěřitelný množství kontentu, ale můžou to dělat samozřejmě jenom jako na základě toho, že se přesně kouknou na zahraniční kanály a stahují tenhle nápad, stahují tenhle nápad, vidějí prostě, že tenhle ten nápad byl v zahraničí úspěšný, uděláme úplně to samý tady prostě, takže oni jako dají ze stolu takový ten, uh, takovou tu prostě... Uh, nebo respektive otevřou si závoru jako k rychlému kontentu, že nemusí nic vymýšlet, že jo? Prostě řeknou, dobrý, tak zítra natočíme tohle to úplně hmm. prostě jako jedna ku jedný, no. hmm. Takže to a, jako a potom tam mají potom vyloženě, jakoby, že se snaží zaujmout ty děti tím takovým tím afektovaným tónem, prostě dneska si zahrajeme zachovku, no, tak to jsem hrozně co se asi stane, mm, no tak to jsem to opravdu nečekal. Takže je to takový, jako, a samozřejmě pro ty děti to zábavný, jako já proti tomu nic nemám, ale ale prostě potom si člověk dá jako celý ten obrázek dokupy, prostě proč to dělají a je to takový, já nevím, no, to, mě se to nelíbí. Ty jo, já ho musím pozvat na rozhovor, mi hmm. to napadlo, protože já potřebuji vědět, jestli takhle on vystupuje i v civilu. Ne, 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 nevystupuje, no ne, s ním je už jeden rozhovor a jak on se, jsem chtěl mu dát shoutout tady u tebe, ne, ale je to, je to jako moc dobrý rozhovor je tam, je tam jako přirozený, ale stejně to stejně tam jako vyplávají na, na povrch vlastně ty jeho, ty jeho názory, mm. jak on to má hozený a úplně se to tam nějak jako neskryje za to, že, že by o tom přemýšlel jinak, no přemýšlí o tom podle mě tak, jak jsem to tady popsal já jsem zjistil, že ty jsi docela aktivní na TikToku, nebo respektive, nevím, jestli jsi ty sám dej, aktivní, a <laughs> nebo tam lidi reuploadují tvoje věci. To je možný, no, to je možný, že tam reuploadují, já teda já o tom nevím, ale byl jsem vlastně, my jsme udělali ironický účet s kamarádem, s Honzou Cohnem, jmenuje se to TV Boomer, a bylo to na základě toho, že já jsem udělal na Fyziho TikTok, ve kterém jako paroduju to, jak mluví, a to tam trošku jako bouchlo na TikToku, že, že nečekali, že to, že člověk jako ve obleku dospělý bude, dělat prostě fyziho, no, ale to, ale bylo tam spoustu jako fanoušků fyziho i spoustu lidí, který, kterým úplně už jako nešmakuje, což typu, že jsou starší lidi, tak se tam jako zbudila taková válka a ty si úplně nepamatuju, kolik ten TikTok jako měl, měl přehrání a tak, ale jako je to asi největší můj zářez na, na této síti, no. Uh, myslím, že na TikToku je MOL, uh, že jo, tam má je, účet tak. a MOL tam dává tvoje videa, které často pravda, se mi dostanou na zeď. Ty sám používáš TikTok? Nepoužívám. Nemáš ho v mobilu? Mám neco? ho v mobilu, ale ne nepoužívám ho. Jako, používal jsem Vine, když byl, to mi bylo asi, pamatuješ si Vine? No, to je ale strašně starý no. a mrtvý už. No, já vím, no. no. Ale to, jako, to bylo skvělý. Já mám pocit, já totiž nevím, jestli to je jako selektivní paměť, jako prostě mají důchodci, že, že si pamatuješ, že <laughs> to dobrý. Ale mám pocit, že jako ten rozdíl mezi Vinem a TikTokem byl jako hro, hrozně velký, že prostě na Vineu jako opravdu toho, toho kreativního kontentu a, a, prostě nějakého dobrýho bylo jako spoustu. A, a, na tom TikToku úplně, že to tak jako není. Ale, ale zároveň teda je možný, že se mi jenom na TikToku zobrazuje jako špatný špatný obsah, že jsem se zasek na, na špatných částech a ty se mi potom jako <laughs> ano, že jo? jak tam funguje ten algoritmus, který prostě ti ukazuje věci, na kterých se zasekneš, že jo. Tak to, tak uh, to už jsem tak jednou říkal, že to, že jsem se tam zaseknul prostě na tom vlastně, že máš hledat nějaký jako smajlíky v tom uh, v obraze <laughs> a máš tam, máš tam prostě jednotlivý jako uh, obtížnosti, že prostě, já nevím, jahoda je prostě jednoduchá najít, že tam je velká, prostě něco je těžší a něco je nejtěžší a potom je tam mm -hmm. kategorie insane a tu jsem tam nikdy neobjevil a prostě dal jsem si to jako za cíl, že, že jsem chytřejší nebo prostě bystřejší než pětiletý dítě, pro který je tohle to učení a že to najdu a <laughs> nenašel jsem to, ale pak už se mi to že, jako zobrazovalo, protože se ti tam zobrazuje to, na no, čem se jako zasekneš. No? Dříve se říkávalo, uh, řekni mi, co čteš a já ti řeknu, jaký jsi člověk. A dneska by se dalo říct, uh, ukaž mi tvoji zeď na TikToku a já ti řeknu, jaký jsi <laughs> tak jsem člověk, co hledá smajlíky. <laughs> no, a ty jsi řekl někde, že kvalitní tvorby na TikToku je strašně málo. A mě by zajímalo, jak podle tebe teda vypadá ta kvalitní tvorba. Možná to, co jsi viděl dříve na Vajnu. Tak no. Asi, je kvalitní si to, asi takhle si to jako představuju, jakože... A já zkus třeba... to popsat jako formátově, já bych si to já třeba, Nebo takhle, já jsem, já jsem viděl spoustu, uh, spoustu jako kvalitních challengeí uh, a prostě zajímavých věcí jako z TikToku, u kterých jsem se jako upřímně pobavil a je to, já nevím, no, to částečně může být jako zaujatý tím, že že jako trošku hledám ty negativní věci jako v rám, víš co, ve spojitosti s tím mým pořadem teďka, ale je, jako je pravda, že to, že asi určitě tam jako bude spousta, spousta jako i kvalitního kontentu, prostě s tím jako to se nesnažím vůbec oporovat a bude tam spoustu tvůrců, který prostě jsou jako kreativní a který si dávají práce s tím vytvářet prostě něco, co má jako hodnotu a těm, těm prostě salutuju, protože je to neuvěřitelné, že se snaží jako držet krok prostě s tím, když tam někdo jako zaplavuje ten TikTok k něčím, co, co funguje, ale tý jako nějaký kvalitní tvorby nebo hodnoty prostě nedosahuje. A jak to vypadá ta kvalitní tvorba? No tak něco, co, je, co je prostě originální nápad nebo prostě když je nějaký trend, tak tak ho minimálně jako pozměnit tak, aby to mělo nějakou myšlenku. Že já prostě nemám rád takový to mm -hmm. jako přejímání věcí, že prostě se stane nějaký trend a prostě 400 lidí udělá úplně tu samou věc bez toho, aniž by se tam cokoliv změnilo. Vždycky se mi líbí, když je jako někde to začne a nějakým způsobem se to vyvíjí. Prostě a skončí to třeba úplně někde jinde, než to jako začalo. A Líbilo se mi jeden z těch trendů na TikToku, který byl dobrý, tak uh, Choose Your Character, jako challenge, tak to, tak prostě lidi se tam dělali takový různý jako zajímavý oblečky a potom tam stály, že jo, jako ty, mm -hmm. jako figurky z uh, co to je, Super Smash Brothers videohry a byla tam k tomu ta písnička, tak to mi přišlo jako super, nebo takový ty, jak, uh, že jo, můžeš dělat duet a prostě je tam hrozně dlouhá ruka, prostě, která končí hlavou, nebo něco takového. To prostě jako vrchol lidské kreativity a prostě tohle to oslavuju a tohle se mi přijde prostě úžasný, ale, ale přijde mi, že ne, já nevím, no, mě se to jako tam nezobrazuje, tyhle věci moc. Já jsem tady tu challenge s tím Chusovou charakter viděl, ale měl jsem tam různý holky s oblečkama. No a tak to je taky další věc, no, že prostě jako se stáhne na, na těch platformách, no, s čím taky jako, já nevím, já to nesleduju, jako, nesleduju žádný ani instagramový modelky a... Já taky ne. No. A, já vlastně sleduje, nevím, jako? a nevím, pro koho to je, tenhle obsah. Já, já taky nevím. To, to je, a to je pro ostatní holky, že jo? Asi no, Na to koukají ostatní holky, jo. No. <laughs> a ještě k tomu TikToku, tak uh, by mě zajímalo, myslíš si, že je to tohle je jako budoucnost? Uh, že pokud je třeba... nebo doporučil ty by si mě, abych prostě dělal TikTok? jakože že ho teda dělám teďka, ale to no je to věc, asi, do které investovat jako. Proč? Protože já se vždycky jako směju, nebo respektive já že jsem narazil jako každý Jednou narazí na TikToku na Ondy že jo? Ano. <laughs> Giganta českýho prostě TikToku. On je dobrý, ale. Já, já si to nemyslím, ale Já si, já si nemyslím, že Ondymikula dobrý, protože prostě dělá content pro jako úplně malý děti. Dělá, dělá prostě, že jo, jako unpacking hraček a věřím, že na tom může jako rejžovat šílený prachy, že mu ty že ho společnosti prostě platí v obrovský peníze za to, aby to ukázal jako kolika milionům dětem, že, jo, prostě, že, že rozbalí vajíčko a tam je nějaká třpitka. Ale, ale jako to, to, ani není prostě určený pro děti, které tam mají být přece, ne? Tam, tam hmm. jsou děti jako od 13 let a on dělá content pro, pro děti, kterým snad není ani jako šest třeba, ne? Hmm. Já nevěřím tomu, že, že se to líbí nějakému školákovi tohle. Z toho. Tak jako... mi to přijde úplně padlý na hlavu tohle sto. Jako říkám si ty vole, jako férově jsem starý. To, že v televizi kdysi bylo třeba e, počasíčko nebo prostě peříčko hmm, a tyhle ty aha, věci, aha. což mi přijde prostě úžasný naprosto. Tady je hodný kluk, ne? To... Mně teda tady, tady tak. nepřijde jako hodný kluk. Šel do toho real talku, aby si zlepšil PR. Proč děláš meme na Petra Máru? Ahoj, já vás zdravím. Petra Mára, nový video. Akorát, že vůbec. Kdyby si volal Trumpa nebo Bidena? V budoucnu se bude hrozně jako provázávat influencerství a politika. Co si myslíš o Gretě Thunberg? No,